Ve čtvrtek 14. listopadu měli nejen deváťáci a jejich rodiče možnost navštívit burzu škol v tělocvičně základní školy Ležáků. Burza škol na Ležákovce oslavila letos 10. narozeniny. Je tradičním setkáním kolegů, kteří nadále podporují snahu Ležákovky prezentovat školy nejen pro své žáky a jejich rodiče. Během předchozích ročníků dokázala burza škol přesvědčit osmáťky, deváťáky i jejich rodiče, že má své pevné místo při výběru budoucího studia i následného povolání. Je podnětnou akcí pro budoucí studenty, kteří mají během jediného odpoledne jedinečnou příležitost získat aktuální informace o podmínkách a možnostech studia na středních školách a učilištích a seznámit se také s možnostmi uplatnění absolventů v praxi. Burza škol nabídla možnost setkání se zástupci škol v jeden den na jednom místě pod jednou střechou. Žáci se mohli zeptat na vše potřebné ke studiu a osobní kontakt s učiteli, zástupci nebo žáky školy jim určitě pomůže při konečném rozhodnutí, při volbě budoucího studia či uplatnění. A ani v letošním roce nechyběli absolventi Ležákovky, kteří představovali své současné střední školy. Na burze škol měli deváťáci a osmáci připraveny k vypracování pracovní listy. Zde přítomné školy rozdělily do jednotlivých kategorií gymnázia, odborné školy podle oborů, střední odborná učiliště a lycea. Zároveň volili 3 nejškoly, rozhodovali se podle úrovně prezentace, vstřícnosti, promo materiálů. Aktuální nabídku oborů a možnosti studia prezentovalo 23 středních škol z Pardubického kraje a z kraje Vysočina. Představila se gymnázia, střední školy, lycea, střední odborná učiliště a nechyběla ani speciální škola Skuteč, praktická škola dvouletá. Pestrý výběr škol myslel skutečně na všechny. Přihlášku na střední školy bude možné podat od 1. února 2025 do 20. února 2025. Máte na výběr 3 různé způsoby, jak podat přihlášku na střední školy. Pokud podáte přihlášku elektronicky, získáte maximum možných výhod, ale přihlášku můžete podat také po vytištění formuláře z online systému, výpisem nebo listinným formulářem, tiskopisem. Stejně jako v loňském roce má uchazeč o studium možnost vybrat si ze seznamu až 3 obory, do kterých chcete podat přihlášku. Vyberete je v pořadí dle priority pro přijetí. V elektronické přihlášce uvidíte i přehledné informace o každé škole, přehled oborů vzdělání, počet letos přijímaných uchazečů i počty přihlášek a přijatých uchazečů v minulých letech. K přihlášce je dobré přiložit úspěchy na školních a dalších soutěžích a potvrzení o navštěvování zájmových kroužků. Pokud jde o klienta pedagogicko-psychologické poradny nebo speciálního pedagogického centra, je potřeba doložit aktuální vyšetření. Do konce listopadu mají žáci 9. tříd možnost posílat přihlášky na střední školy s talentovou zkouškou, zde mohou volit 2 školy. A teď už nezbývá než jen popřát štěstí při volbě školy i při přijímačkách.